jsi někdy skákal? Neskákal, ale byl jsem jakoby v té simulaci, jako v tom tunelu. V tunelu jsi byl? No. Pohoda. A jak se těšíš? No, jde to. Takže prosím tě, ke mně zády, zůstaň Nevím. takhle. Tak levou nohu jste do té děury dole. Takže průpravu máš, to je dobrý. Počkej, tady nějak moc po pruhu, ty, mě to nějak mate. Rudo, jak to všechno u vás? Tak, dobrý. Počkej, mají to? Pepo, Je to tak? Je to stejně? Pepo, Počkej, já se koukám. tady je vzadu napsán Danger. To je tanker, že má na tanku. Jo, tanker. Kdybych tě tam náhodou něco teďka Kubo skřípnul, jak to víš, tak je to. Nebudeš mít nic. Videa? Co to bylo, nějaká žába. Takže, Kubo, na mě je 20%. Já jsem tam jenom to, abych otevřel parák a pak s tím přistál, jo? Jinak všechno ostatní, těch 80 zbývajících je na tobě, jo? To je dobrý. Ale neboj se, když uděláš všechno, co ti řeknu, tak to bude říká pohoda. Jo? Takže. Prosím tě, teď ti řeknu všechno, co spolu provedeme od nasednutí až po přistání. Nic si musíš pamatovat, máš to jenom, koukej se na kameru, abys to měl natočený na památku, jo? Takže do 2 km vyhlídkový let sedíš, ve 2 km stoupneš, čelem ke mně, asi je překontroluji, pak si sednu. Sedneš si na mě, asi tě připnu 2 karabinama tady dole a 2 nahoře. Každá udrží 15 kg, jo? Takže se musíš ničeho bát. Je sám, 15 kg, jo? A řekneme si tu první část seskoku, to je ze všeho nejdůležitější ten výskok. Jo? Pak se otevřou dveře, nasadí si brýle, utáhnu tě, přijdeme ke dveřím, jakmile Zdeněk vyleze ven z letadla, signál, že jdeme s ním. Jo? Nesmíme zdržovat, za náma budou skákat ještě další a všechno. Řeknu tě zavěsit. Na ten pokyn, ty si takhle obejmeš po kruhy, no chyť si je. Tady. No. Lokty dolů, ramena do zádu, úplně co nejvíc do zádu. Lehni si na mě, hlavu polož na moje rameno, zakloň se, úplně si zakloň. Tak. Počkej, ještě chytnu. Teďka dáš nohy k sobě a mezi mýma nohama je na můj zadek. Obě. Tak, perfekt, jo? Když budu tvoje paty cítit tam jen zadku, ty musíš prosovat tohle. Kolena úplně do zádu. Vypadneme z letadla, cítíš, co se děje, snažíš se ty nohy ke mně dotlačit. Za chvilku tě takhle poklepu po ramenách, to je signál pro tebe, to je slyšet se nebudem. Dáš takhle volně ruce, to znáš z tunelu, jo? A budeš koukat, kde je kamera. Jo? Dýcháš nosem, úsměv se tě udá sám tou rychlostí, pak uvidíš na videu. Nohy pořád zakopli, běh volného pádu. Já pak Zdenkovi naznačím, že otevřu parák, Zdenek od nás odjede, otevřu parák, my zase slyšíme. Jo? Dáš si řekne fakt všechno na paráku, budeš parák řídit zhruba kilometr sám, řeknu doprava, levou dáš nahoru, pravou stáhneš, jo? Je to jednoduchý. V 500 si to vezmu zpátky řízení, to je můj druhý kol, abych sem tady přistál ke Zdenkovi, co možná nejblíž. Uděláme si nápis, řeknu, že připrav se na přistání. Takhle pokrčíš obě nohy, přistáváme, natáhneš, jo? Sedáme si na zadek. No to je všechno. Hlavně si to užij, jo? Dobrý. Ale jenom je. Absolutely sane. As long as we're together, the rest can go to hell. I absolutely love you. Absolute beginners. With eyes completely open,
nothing much could happen. Tak jak se ti to líbilo? Teďka. Parádní to bylo. Tak ještě jednou, ne? Ještě volný můžeš stoupnout. Jo. Kubo, koukej. Dobře, se skopu. Parádní. Hezky. A vítej mezi paradálama. Děkuju. A jsme na zemi.